Leška. Harušák, jeho ráda. Nakonec Petr Čajánek posílá Zlín do semifinále. Tak nespadly dva góly při signalizované výhodě a ten Petra Čajánka ukončuje tuto sérii. Petr Čajánek se tam objevil správný čas na správném místě. Samozřejmě ta výhoda jednoho hráče v poli se tam projevila. Hradeči nemohli dobře rozebrat všechny hráče. Navíc byli dlouho pod tlakem, takže ani ten pohyb už tam nemohl být. Celá by mě zajímal ten souboj za brankou Frýhauf, Leška, za který byla... No, trval snad půl minuty ten souboj, opravdu hrozně dlouho. Hrálo se úplně jiné, takže já se přiznám, že jsem ten souboj nesledoval. Neměl jsem ho ani v periferním vidění. Tady ještě jednou Marušáková rána, Čajánek, který objížděl bránu. Přesně k němu se to odrazilo. Těžká rána pro Kantora v bráně, těsně nad ledem. Tohle Jiří Marušák umí vypálit. Pro Čajánka tohle už nebylo nic složitého. Zlínský kapitán svým prvním gólem v letošním playoff posouvá svůj tým do semifinále. Ale je to přesně tak, o čem jsme mluvili. Hradec v prodloužení, v podstatě celé prodloužení lepší a Zlín využil jednu takovouhle možnost, která se mu naskytla, nemilosrdně trestá. Je to i o tom, že on má poměrně vepředu hodně zkušených hráčů. Má tam Čánka, má tam Balaštíka, Lešku, dneska Honejska, Holík. Obehraní hráči